posledním updateu nám Valve opravili rapid fire, takže cheatři už nemůžou střelit více jak jednu kulku najednou. Díky tomuhle fixu ale CS2 rozbili, dá se říct, ještě víc. Od teď se totiž v CS2 můžete zase znova úplně v pohodě točit a střílet přes zeď a žádný ban vám vůbec nehrozí. Tohle ale není samozřejmě jediná věc, která se rozbila, protože se začal objevovat dost zvláštní bug, ve kterém jde o to, že když umřete v nenáročném módu, například za téčka, tak se nějakým způsobem můžete přeměnit na CTčka a jestli vás ty teammate střelí anebo vám jednoduše dají nějaký velký damage, tak je to prostě kikne. Bohužel bude vaše obrazovka při té přeměně úplně černá, ale dá se v pohodě orientovat pomocí radaru, pokud byste si chtěli dát nějaký kill. Tenhle bug mi přijde opravdu zvláštní a hlavně se dost divím, že tady máme něco takového ještě rok po tom, co ta hra vlastně vyšla. Kde tady máte třeba i další příklad, kde ho ten člověk opravdu zabil. Samozřejmě v CS2. A nebo tady z pohledu hráče, který si chtěl dát právě kill, ale dostal možná tak maximálně kick za vysoký damage svým spoluhráčům. I když to spoluhráč vlastně vůbec nebyl. CS2 nebo spíš anti-cheat je už v tak špatném stavu, že dokonce tenhle týpek, co má reálně asi inventář za $1000, poznáte to hlavně podle toho karambitu, podle těch rukavic a za chvíli se dozvíte i jeho M-ku a on se vlastně reálně rozhodnul, že prostě zapne wallhack a dokonce i aimbot. Takže tady se vůbec nemusíme hádat, jestli cheatuje nebo ne, protože to reálně vůbec neskrývá. Jak jsem vám na začátku říkal, že Valve opravili rapid fire a cheatři to nemůžou používat, tak to je sice skvělý, ale s touhle opravou Valve vlastně skoro nikomu nedalo vagban. A žádná velká vlna vagbanů nebo gamebanů se neudála už několik měsíců. Hráči poslední dobou dost odcházejí od CS2, což se vlastně ani nedivím, protože jestli se v té hře dá třeba dělat tohle, tak by jsem v tom zápasu asi taky moc dlouho nevydržel. Plus anti-cheat v tuhle chvíli vypadá asi nějak takhle. Valve by podle mě mohli přidat konečně nějakou větší vlnu vagbanů, jako se to stalo předtím. I když to samozřejmě není dlouhodobý řešení, ale díky ní se těch cheatrů opravdu na chvíli zbavili. A nebo by se mohli trošku probrat a nenechávat anti-cheat zaplay na 5% a přidat nám ho kompletně hotovej, protože jestli se Vaklife musí učit opravdu více než rok na to, aby zabanoval tohle, tak je asi něco špatně. A nebo nám ho ještě nepřidali, protože k tomu mají nějaký jiný důvod, který mě fakt nenapadá. Napište mi na tohle do komentářů váš názor vy. Já opravdu moc díky za podporu Vrenčovi a Dčkovi za členství Top G a taky svým VIP členům. A to Smírovi, Axovi, Vegimu, Premvam Skalovi, Vojtovi a Sneakersovi. A my se uvidíme zítra. Zatím čego. Čučučučučučus.